Ahoj, ženy, dámy, děvčata. Já se jmenuji Janka. Ahoj, já jsem Lucie. Obě jsme velké faninky tradiční čínské medicíny a navíc jsme terapeutky a lektorky. Čínská medicína je obor, který nás s Jankou spojuje. Každá do toho potom vkládáme ještě ten svůj přesah do jiných odvětví. Mě hodně baví práce s myslí, práce s vědomím a práce s emocemi. No a mě navíc okouzlila aromaterapie, která velmi účinně pracuje právě s emocemi, náladami a naší myslí. Ve své praxi také řeším hodně vztahové problémy, takovou tu vztahovou dynamiku a sexualitu. Já sama mám velmi intenzivní zkušenost rozčarované mámy. A to byl taky důvod, proč jsem oslovila Lucku a společně jsme zpracovali kurz, který přináší spoustu informací právě pro těžké momenty, jaké jsem prožívala sama. Moje současné zkušenosti jsou veskrze pozitivní, protože jsem šťastná babička 2 dětí, ale každodenně se setkávám při terapiích s klientkami, které mateřstvím procházejí a na nich vidím, že to pro ně opravdu je obtížné a že se potýkají s velkou škálou problémů různého typu. Společně s Luckou jsme vytvořili ucelený online kurz pro rozčarované mámy, ve kterém se snažíme zodpovědět asi ty nejčastější problémy a otázky maminek, které známe z vlastní praxe. Budeme se snažit tuto problematiku obsáhnout různými úhly pohledu. To znamená nejenom ta čínská medicína, ale hodně tam zapojit psychosomatiku, zapojit tam aromaterapii, zapojit tam práci s tělem, akupresuru, tujna masáže. Podíváme se na to pohledem moderní psychologie, takže tam uvidíte různé způsoby řešení, různé metody a určitě si z toho každý vyberete to, co vám nejvíc ladí a sedí. V 5 dílech se postupně zaměříme na ženské zdraví, na otázky, které bychom si měli položit, než se staneme maminkama, na těhotenství, porod a péči o sebe v rodu. Podíváme se také na mateřství, co to dělá s naším tělem, co dělá ten vztah matka-dítě s námi a v neposlední řadě, jak to zacvičí s našimi emocemi. Co to v nás spustí, jaké otázky, jaké emoce, jaké procesy vůbec tato nová kapitola života v nás otevře. Nevynecháme ani děti, jejich vnímání, jejich potřeby, jejich roli v našich životech a naši roli v jejich výchově. Pak tam taky otevřeme velkou kapitolu partnerství a intimity, sexuality. Kromě těch 5 slibovaných dílů jsme pro vás připravili ještě několik bonusů, protože se nám za prvé všecko nevešlo do těch videí a za druhé pro ty z vás, co to mají radši na papíře, co si to raději čtou nebo berou sebou do kabelky nebo do postele, tak abyste měli i něco v ruce a nemuseli jenom poslouchat, mohli byste i číst. Takže bude tam spousta návodů, tipů, praktických postupů. Navíc se velmi stydíme, naši partneři nám nerozumí, nechápou, co prožíváme a proto se cítíme velmi osamocené, ztracené a zoufalé. Dnešní doba tou rolí matky trošku zatřepala. Najednou je obtížné najít svoji přesnou polohu, jak nám to nejvíc vyhovuje, kde jsme nejvíc sami sebou a kde se v tom cítíme komfortně. Takže i proto jsme vlastně natočili tady to video, abyste si ujasnili nějaké svoje postoje, priority, v zásadě i cíle a věděli jste trošku lepší, jak na to nahlídnout v takovém komplexním pohledu. Takže pokud i vy tam cítíte určitou dávku frustrace, nespokojenosti, bezmocnosti, ztracenosti nebo vzteku, hněvu, smutku a nepochopení, přidejte se k nám a podívejte se, co jsme pro vás připravili a jak by vám to mohlo pomoct. U nás kromě informací najdete právě to pochopení a podporu a my 2 se na vás budeme moc těšit.